Takže jestli mi úspěšně nezamotal hlavu, tak já si myslím, že na prvním místě bychom se měli zeptat, co to pro mě znamená úspěch. Pro mě je úspěch být šťastná. A já jsem dokázala být šťastná hlavně, protože jsem dělala úžasnou práci, která mě moc bavila. A myslím si, že pro ženu je hrozně důležitý, když vystuduje. Takže může ty svoje poznatky a to vědění používat v práci. Často ženy to nedávají na prvním místě a dělají třeba práci jenom kvůli tomu, aby prostě vydělali nějaký peníze a podobně. Ale já si myslím, že žádný chlap by nedělal práci, která ho nebaví. A já si myslím, že v tomhle právě jako jsem víc chlap, protože dělám fakt jenom práci, která mě šíleně baví. A ten úspěch se potom, když vás to baví, dostaví sám. A já vlastně nejsem hrdá na to, co jsem dokázala, ale na to, že jsem si dopřála být šťastná.